Margareto, vy na svém webu www.margaretakřížová.com uvádíte, jednakže jste business mentor, ale máte tam takový claim, nedělám z biznisu zbytečnou vědu. Mně tohle je hrozně sympatický a chtěla jsem se zeptat, jestli tady k tomu mindsetu jste dospěla zkušenostmi, časem, anebo prostě to máte vrozený, že máte takovýhle úžasný nadhled. Ne, dospěla jsem k tomu zkušenostma. A protože, jak bylo řečeno na začátku, jsem M&A advisor, což je prodej a nákup firem, tak jsem si všimla, že mnoho lidí chce z tohohle dělat někdy větší vědu, než to je. A ono ve finále je to velmi často o selském rozumu. Takže je lepší z toho tu vědu nedělat, ale dožila jsem se k tomu, neuměla, nenarodila jsem se s tím. A my co teda, ještě si to jako, jsme to neodžili, tak když se to tak láme, abych věděla, na co se můžu to těšit. To je právě půvab stáří, protože jako abyste se měli na co těšit, že se k tomu dožijete. Ne, já bych nedokázala odpovědět, kdy byl ten den nebo rok, ale prostě najednou to tak jako cvakne. A člověk přestane mít závislost na tom, aby vypadal důležitě. A myslím si, že to je ten moment. Zároveň my jsme si povídali s Margaretou, než jsme začali. Já jsem četla její knížku a nevím, jestli jste ji někdo z vás četl, jestli ne, tak ji určitě doporučuji, protože já jsem opravdu zažila momenty, kdy jsem se nahlas smála, protože kromě toho, že Margareta má talent ty věci popsat právě, že z toho nedělá žádnou vědu, tak má neskutečný talent tak uhodit hřebíček na hlavičku a tak hezky glosovat. Takže děkuji. Je to super, že vlastně ten mindset je v tom takhle hezky je z toho znát. Vy jako mentorka a jste head of Newton Business Accelerator v Newton University. Vy pomáháte lidem rozjet biznis, zároveň jste byla mentorka AVE, což je Akademie pro začínající podnikatelky, kterou vlastně pořádá Business Professional Women. A určitě vám prochází rukama spousta žen, které začínají biznis nebo uvažují. Zároveň ženy často se bojí, mají málo odvahy. Co byste poradila ženám, jak rozjet biznis? No, za prvé nedělat z toho vědu, za druhý klidně začít v malém. Já si myslím, že žijeme v takovém zajetí, nevím, jestli média to způsobili, že vlastně kdo nedělá velký biznis, tak dělá něco špatně. Jo, a vlastně řekla bych, že za to můžou všechny ty nablejskané časopisy, které píšou o tom, jak ten dostal miliardu korun, ten dostal půl miliardy korun. A lidi si pak říkají, tak já když si otevřu pekárnu nebo si udělám kurz háčkování, tak jsem vlastně jako loser. Jo, což bych řekla, že je jedna ta brzda. Prostě klidně začít v malým a nestydět se za to. Naopak je dobrý začít v malým, vyzkoušet si to, co půjde a co nepůjde. Většinou člověk předpokládá jiné věci, než po tom, co se stane v reálu. A je fajn, když to můžete vlastně změnit, když máte tu flexibilitu toho malého biznesu, to upravovat. Proto třeba lidi, kteří říkají, ježišmarja, já bych chtěl mít takovou jako obrovskou firmu a já mám jenom takovou malou firmičku, tak vždycky říkám, vemte si, jakou máte flexibilitu. Mm. Otočit za oceánský parník je strašně těžký, než to ta flexibilita malého podnikání je výhodná. Ale k tomu strachu, všichni máme strach. Jo, zase nepředstírejme, já mám taky strach. Mimochodem, někdo se mě ptal, říkal, ty se taky bojíš. Doufám, že teď nemáte. No ale než jsem sem šla, tak jsem říkala Marice, ježišmarja, nebudete se mě ptát na něco složitýho. Ale nebát se. Další blok, který je hodně, co tomu řeknou lidi, že chci něco dělat. A co, když se to nepovede? Jo, jako no a co? Jako každý zažil, že se něco nepovedlo. A tam je právě jednodušší, když se to nepovede a je to v malém. Když si půjčíte miliardu a nepovede se to, tak je to blbý. A třeba do různých akcelerátorů nebo inkubátorů má šanci přihlásit se člověk, který právě chce prodávat nějaké pečivo a hodně teďka frčí slovo škálovatelnost, že jo? Když chcete rozhovor s investory, všichni chtějí produkt, který ideálně bude globální, škálovatelný, ale taková pekárna, nevím, jak hodně se dá škálovat. Má vůbec někdo takový šanci získat pozornost v akcelerátorech nebo nějakých potažmo i investorů? Já musím říct, že mám velký štěstí a jsem za to ráda, že vlastně ten akcelerátor na Newtonu právě není zaměřený jenom na ty obrovské technologické projekty, což máte pravdu, že je většina akcelerátorů a inkubátorů, aspoň který teda znám, tak ty jsou zaměřený apky, technologie a podobně. Naopak já razím to, že v té diverzitě těch projektů je to fajn, takže v Newtonu
jsou projekty, které jsou technologické, ale jsou tam dva gastroprojekty, je tam výroba kosmetiky a v tom je to fajn. Takže řekla bych, že 80% akcelerátorů je zaměřená na takový ty tvrdý technologický biznesy, ale jako i pekárna je biznes. A nikde není psáno, že musíte mít síť 20 pekáren. Ostatně mě teďka napadá příklad Oh Dear Bakery, která podle mě zkrachovala někdy koncem loňského roku, a to jsem tak četla, tak vlastně tomu majiteli nejvíc zlomilo vás, že oni chtěli hrozně rychlou expanzi a on vlastně neměl vůbec zastupitelnost a zjistili, že to nejde, což byla vlastně škoda, protože ten koncept sám o sobě byl zajímavý. Jo, takže jo. Rada vaše je prostě nesnažit se, aspoň na začátku myslím, ne, určitě, velké. Naopak si myslím, že opravdu začít v malým je obrovská výhoda. A není vůbec jako důvod, proč se za to stydět. Mimochodem, když se bavíme o pekárnách, to je teda moje srdcovka, jako pekárny miluju, a znám síť pekáren, která se honosí, jako nebudu tady jmenovat, jako, že to je úžasný všechno, ale když tam přijdete, tak cítíte, že jste jeden z tisíce. A že prostě řekni mi, co chceš a vypadně, dej sem peníze. A když máte tu malou pekárnu, kde znáte ty lidi, kteří tam chodí, a ty lidi mají pocit, že přesně, a vy už víte, co si kupujou, víte, co jim doporučit, tak možná, že tohle je tak obrovská jako konkurenční výhoda, že jako proč to nedělat. Jo? Nemusíme všichni podnikat jenom proto, aby jsme byli jako na burze v New Yorku. To není nutné. A myslíte si, že když má někdo malou pekárnu, tu jednu svoji, že se ekonomicky to dá udržet z hlediska tržeb, nákladů, protože ten důvod vlastně, proč lidi škálují, je i to, že nějakou část nákladů vlastně rozpočtou potom navíc biznisu. Myslíte si, že to furt může dávat ekonomický smysl? Jako musíte si to samozřejmě spočítat, ale mám příklad, je teda pravda, že není z Čech, je ze Španělska, je to malinká pekárna, která skutečně dělá ručně chleby. Je pravda, že ten chleba nestojí málo, ale všichni si to rádi zaplatí a je to kombinace toho, že to je kvalitní, že to je dobrý a že tam přijdete a oni řeknou jo, jasně, a už šáhnou za sebe do toho regálu a vědí, že jako jste to vy, který si koupíte tenhle ten chleba s těma semínkama, nebo že si k tomu ještě vemete dva kroasány někdy. Tak zase musíme mít nějaký radosti v životě. Když vezmeme biznesy, co teďka aktuálně frčí? Když pomenu teda ty technologie, jasně, tak v těch normálních, co tak vidíte? Já musím říct, že vidím hrozně moc návrat k takovým jako rukodělným biznesům. Nejenom ne návrat, ale touhu lidí potom něco dělat rukama. Samozřejmě to určitě souvisí s tím mít jako trošku dát hlavě pohov. Takže lidi, kteří jsou jako, že kolem nás se děje spousta věcí, ne všechno je pozitivní a vlastně asi jste si všimli, že když děláte na zahradě nebo si uklidíte doma šuplíky, takže zaměstnáte ruce a ulevíte hlavě. A myslím si, že tohle je přesně, proč to lidi chtějí. Takže vidím, že prostě frčí spousta takových opravdu jako malých živnostenských projektů, který učí lidi něco dělat rukama. Jestli to je to háčkování, nebo hrnčířství, nebo malování, nebo jsou to třeba meditace, ale myslím si, že hodně, když se bavíme o tom malinkém podnikání, tak je to fakt návrat k jakýmsi třeba tradicím, k nějaký prostě činnosti, která uleví hlavě. A to jsou ty rukodělní věci. Myslíte, že to je trend, který bude nějakou dobu trvat? Myslím si, že to je trend toho, že lidi hledají, kde relaxovat. Mm-hmm. Kde jako fakt prostě to funguje. Když zaměstnáte ruce, tak ta hlava vypne. Takže ten trend si myslím, že bude pokračovat tak, jak je trend toho, co se děje kolem nás. Že prostě je to velký tlak jednak těch geopolitických událostí, ale i určitý tlak na výkon. Je to nějaká doba takový jako nejistoty a tohle všechno jsou takový kotvy, kterých se člověk může chytit. Mě teďka jenom napadá, co myslíte, jestli to může být způsobený i tím, že i ty zákazníci vlastně už přestávají chtít nejlevnější kšunty z Číny, který vlastně vidíte, tam všude made in China, často o té kvalitě, taky je to diskutabilní, jestli třeba i ten sentiment z těch klientů, těch zákazníků není i směrem tady k těm poctivě ručně dělaným, byť třeba někdy dražším věcem?
No, já bych si netroufla říct, protože když se podíváme, jak se daří některým nově příchozím asijským e-shopům, na který mají někteří lidi, se říká závislost, kde si teda koupíte boty za 142 korun, tak pořád je evidentní, že pro mnoho lidí je tohle třeba ten relax. Mm-hmm. Jo? Ale jako vždycky to bude, že část lidí prostě tíhne k tomu konzumu a tam je tohle jako jasný. Ale část lidí určitě hledá něco víc, něco lepšího, něco, co je lokální, něco, za čím je nějaký příběh. Jo, to je taky strašně důležitý, vlastně i když rozjíždíte biznis, tak vlastně dát tomu ten příběh, protože lidi si kupujou, lidi chtějí lidi. Takže lidi si rádi kupujou něco, co ví, jak vzniklo, ví, kdo zatím je, když nakonec to se děje i ve velkých firmách. Když se podíváte na některé velké korporace, tak vlastně najednou za ně začali mluvit buď to top management, ředitel, pan Juchelka z Komerční banky si údajně dělá LinkedIn sám, Tomáš Salomon ze Spořitelny má moc hezký LinkedIn i další sociální sítě a najednou jsou to ty real lidi, kteří zatím jsou. Jo, takže jako myslím si, že ten trend u určitý části lidí, určitě bych si netroufla říct, že prostě všichni si přestanou kupovat jako ty boty za těch 142 korun. Kéž by si lidi začali kupovat boty, ty ručně dělaný. Tak. Vy máte na svém webu jeden z blogů Hit Paráda Chyb na startu podnikání. Ten mě velmi pobavil, protože tam píšete takový přehled chyb. Pobavilo mě třeba sám sobě právníkem. To se mě vybavilo, Šárka Pelikánová, daňařka, říká, že Češi jsou daňoví kutilové a vlastně strašně rádi si tam dělají kutilství, tak předpokládám, že i v právu jsou Češi kutilové. A pobavila mě chyba, která podle vás jste to nazvala, vyhrála Oscara. Nedělám to pro peníze. Mě by zajímalo, jaké ty nejhorší a opravdu školácké chyby jste viděla, aby jsme třeba ti, kdo uvažují o startu biznesu, aby se jich vyvarovali. No, jako vůbec, ty finance jsou něco, z čeho mají lidi strach, jako zvlášť na začátku podnikání. A tohle, ta hitparáda je z různých prezentací startupových. A tohle to nedělám to pro peníze, je zabiják. Jo, to když jako někdo prezentuje před investorama, proč to děláte, tak jako správná odpověď je, baví mě to, myslím si, že je příležitost na trhu. Špatná odpověď je, můj dědeček vždycky říkal, že bych měl začít podnikat. To nikoho nezajímá, jako je to strašný, ale to. A nejstrašnější chyba je, já to ještě nemám spočítaný. Nebo jsem slyšela odpovědi, máte zisk? No asi jo, protože jsme byli nadovolený. Jo, nebo takový jako, to nikdo neříká, že máte přinést jako rozvahu a výsledovku kompletní, ale bylo by dobrý třeba vědět, kolik vás stojí to vyrobit, kolik máte hodinovou sazbu, když děláte jako službu. Jo, to taky, no já nevím, no tak když to tak vemu kolem a kolem, prostě mít nějaký čísla. Takže řekla bych, že pokud se bavíme profesionálně, jako profi, tak čísla jsou nejhorší chyba. A je pravda, že to je nejčastější, že ty lidi nemají k tomu žádnou informaci. A pak bych řekla, že další velká chyba je nulová energie. Já tomu říkám prezentace a la uspavač hadů. A viděla jsem fakt jako dobrý projekty, který bohužel prezentoval někdo, kdo prostě neměl vůbec tu energii. A to je zabiják, protože prodáváte, jako teď to zní hrozně, ale prodáváte vlastně sebe, zvlášť když je to na začátku. Ať už prezentujete investorovi nebo zákazníkovi, tak tam musí být nějaký šmrnc a šťáva. Jo, a když to prostě je jako, no tak jako máme to, máte to, no máme, no ale jo, tak je to takový odrazující. A co se vám jako investorovi, potažmo, když vás je víc, že jo, předpokládám třeba v těch porotách, co se vám honí hlavy, když tam přijde někdo, kdo vám udělá prezentaci, teď vám tam hodí tady ty perly, typu, no vlastně nevím, byli jsme na dovolený, tak asi vyděláváme, anebo nedělám to pro peníze, je to pro vás, blikne vám hlavou, no tak to je stopka, anebo ještě dáte šanci tomu člověku, že třeba ten projekt se vám líbí, ale je potřeba teda ještě s tím člověkem pracovat. Co jsou vaše myšlenky? Víte co, já nejsem jako asi svým nastavením, nejsem takový ten brutál, jako jo, že bych prostě řekla, OK, tak teď tě zašlapu do země. Ale jako je to v tu chvíli, jako by ztratíte polovinu toho zájmu. Mm-hmm. Na druhou stranu máme teď třeba v akcelerátoru projekt, který mě osobně se strašně líbí, ale
jako ty lidi opravdu nemají energii. A oni se mě už bojejí, protože já vždycky, když je vidím, tak jako říkám, už máte tu prezentaci, už to jako, a teď, tak mi to pojďte říct, jak to jako bude vypadat. A je otázka, jestli to dají. Jo, ale co se honí člověku v hlavě, no, tak i jako, že to je škoda, ale na druhou stranu jsou i zase takový projekty, kdy tam prostě přijde někdo a teď jako to tam na vás jako se snaží vybalit. A to bych řekla, že je ještě horší, než jako, když tam přijde někdo, kdo je pochopitelně nervózní. Já bych taky byla. Jo, tak jako jsem byla teď taky nervózní, než jsem sem šla. Jako, já taky. No, ale je to lidský. Jo, a proto vždycky říkám, je mi mnohem milejší, když tam někdo přijde a teď vidíte prostě, jak nemůže dejchat, jak, tak říkám, hele, víte co, nadechněte se, udělejte Viktorii, bránice se vám roztáhne, bude se vám líp dejchat, budete mít nervózní a přiznejte to. Jo, ale tohle je lepší varianta, než prostě, když tam přijde někdo a teď jako vám předvede, že já vám to tady jako vybalím, protože já jsem mistr světa. Jak to trvá třeba dlouho, taková prezentace? Teď mě napadáte, jak jste zmiňovala uspavače hadů, tak jak dlouho vám to trvá, než musíte potlačovat spánek? No. No, jsou brutální prezentace, které jsou třeba 3-minutové, jako jo, na takových těch demo days, takže jako Anna se směješ, jo, protože jí něco takového čeká. Ale jako ono, 5 minut bych řekla, že je max, a pokud se na nějakou takovou prezentaci člověk chystá, tak by si to fakt měl natrénovat, aby se prostě do toho limitu vešel. Jo, protože každý ho to svádí jako na začátku vyprávět, a pak jako máte posledních 25 vteřin a zazní otázka čísla. A teď vy jako nevíte. Jo, takže já bych řekla počítat se 3 minutama. Wow. Ono udržet pozornost díl. A taky je pravda, že prostě musíte na začátku dát něco, co jako ty lidi upoutá. Je důležitý si uvědomit, zvlášť když jdete na prezentaci, kde je těch prezentací víc za sebou, tak co se stane, když skončí jedna prezentace a než začne ta druhá? Lidi si vytáhnou mobil. A teď co uděláte vy, aby ty lidi ten mobil schovali, když vy začínáte? Musíte tam dát něco, co je donutí zvednout oči od toho mobilu. Což upřímně řečeno je skoro vždycky něco šokujícího. Máte nějaký tip konkrétní? To by mě tak zajímalo. Jo. Já jsem zrovna, včera jsme měli v akcelerátoru takový jako takový test nebo přípravu na demo day a já jsem dávala odkaz na film, který se jmenuje The Dilemma. Hraje tam Vincent Vaughn. Já vždycky mám chuť říct Vincent Van Gogh, ale ten tam nehraje. Vincent Vaughn. A je to právě scéna, kdy oni mají prostě prezentaci pro board. A vlastně jako všichni tam ty investoři, že jo, nebo ten board sedí, jako, tak se předveďte, my jsme tady velký jako board members. A ten Vincent vlastně na začátku začne promítat auta s tím, že chtěli byste jezdit v autě, který vypadá jako kočička z mašlí a teď tam má jako... Když to vyprávím, není to ono, ale já dám možná na blog článek a dám tam ty odkazy, prostě si to pusťte. Včera jsem uváděla jiný příklad, který je opačný, kdy jsem byla na takové prezentaci, kde vlastně někdo říkal, my máme tady ten projekt a bohužel jsme museli změnit jméno toho projektu, protože stejně se jmenuje i pornografická stránka webová. No tak co se stalo, že? Všichni, kteří dávali pozor, tak si vyndali mobily a začali googlit tu pornografickou stránku a už to jako dokonce měli všichni smůlu. Ale chce to prostě takzvaný hook, chce to něco, co na začátku ty lidi prostě donutí zvednout oči od toho mobilu. A věřte tomu, že do toho mobilu koukají skoro všichni. Nechci nikoho jmenovat. Já nikoho nevidím. Naopak vidím... Já si dělám legraci. Naopak vidím pár lidí, kteří si dělají poznámky, to je naprosto dokonalý. Ne, ale s tímhle to jako je nutný počítat. Jo? Takže máte prvních 10 vteřin. A myslíte, že když někdo... neuspěje, ať už to nezvládne z jakýkoliv důvodu, jak se vlastně vyrovnat s tím neúspěchem a je třeba dobrý ty lidi, aby si řekli, OK, tak teď to nevyšlo, zkusím to znova, kde je ta hranice, kdy je dobrý se nevzdát a kdy už pak vlastně bušíte hlavou do zdi a všichni vědí, že je to marný a vy si to furt nechcete připustit. No, tak za prvý neúspěch je sice nepříjemný, ale je nevyhnutelný jako součást života. Teď to zní jako kliše, je to kliše, ale je to pravda.
tak to je jedna věc, jako neříkat si, ježišmarja, teď to poprvé nevyšlo a prostě tím pro mě skončil svět. Druhá věc je, že bych vždycky chtěla i v tom neúspěchu, když se teda bavíme o prezentacích, nějaký feedback. Mm-hmm. Jo, a feedback typu do tohohle nikdy v životě nikdo žádný peníze nedá, a nebo kdybyste tam měl to a to, nebo měla to a to, tak bychom o tom mohli uvažovat. To je druhá věc. Pravda je, že ne vždycky ten feedback dostanete. Jako můžete se setkat s tím, že prezentujete tak jako brutálním investorům, který prostě řeknou, vypadni tady. Jako to se stává. No, Ježíš, jsou bych některý, se rozbrečela možná. No, taky, jako, fakt... Já bych se taky asi rozbrečela. Buď bych se rozbrečela, anebo bych možná se naštvala. Ale ne vždycky to jde. Ale jako když už máte prezentaci biznisovou, chcete jít do biznisu, chcete jít do podnikání, tak předpokládám, že máte i nějakou míru úsudku, kdy si řeknete, je tohle jako proveditelný. Já teď pátrám v paměti, co byl takový projekt, který jsem si říkala, to snad nemyslej vážně. Jo, taky třeba projekt, který, když se vás zeptá někdo, máte konkurenci, ne, nemám. Jo, tak buď to jste si špatně udělali průzkum trhu, a nebo to je něco, co nikdo nedělá, protože to nejde. I to je jako ta varianta. Takže já bych určitě po prvním neúspěchu neházela flintu do žita, naopak, ale je fakt potřeba mít jako ten judgment, ten úsudek. Mm-hmm. To bez toho to nejde. Jako bez toho ani nemůžete podnikat, když nemáte ten úsudek. Mm-hmm. Respektive on asi ten trh sám vás vyškolí, že? Předpokládám. Jo, ale na druhou stranu jsou samozřejmě případy, kdy někdo prostě neuspěl 10krát a zkusil to po 12. a uspěl. Jo, já bych si teď netroufla jako říkat někomu, jestli ano nebo ne, pokud to není opravdu něco, jako vymyslím teďko konkurenci Tesle. Je perfektní, kolik na to máte peněz. Jo, jako to jsou ty příklady, kdy lidi opravdu jsou jako tak odtržený od reality, že to je jako nereální. A když se ještě vrátím k těm neúspěchům, který patří nedílně k tomu všemu, jak vám osobně se daří, nebo dařilo, opravdu se s tím vyrovnat? A teď vy tak působíte, že jste v zenu a máte úžasný nadhled, ale když potom je člověk v tom, jak to nazvat, v kyblíku, a teď se to v tom potácí, tak máte nějaký opravdu jako metody, nebo víte, že prostě to musíte nechat přeplynout. Já jsem si vybavuju z knížky, jak jste popisovala, jak jste byla u kartářky, jak jste byla na Osho meditaci. A přišlo mi to úplně úžasně popsaný, ale nevím, jestli to ještě teďka praktikujete, když vám je ouvej, nebo jestli už je to jenom historka z minulosti. No, tak za prvý je nutný říct, že prostě jako všichni ostatní lidi mě to štve, když něco nevyjde nebo nepovede. A třeba to obrečím, jo, to prostě, anebo mám takový ten, ty břiše, ty motýly. Bojím se, mám strach. Já, když jsem vlastně přecházela na volnou nohu, tak jsem měla obrovský strach. A říkala jsem si, jestli prostě budu schopná fungovat jako Margareta Křížová, jestli někdo s Margaretou oproti firmě CAG bude chtít dělat biznis. Když jsem vlastně na tom opravdu jako tvrdě pracovala a začala jsem vlastně spolupracovat s firmama, tak přišel covid. Jo, a vlastně, kdo děláte něco takového, tak jste zažili, že prostě během 2 dnů se vám vyprázdnil kalendář. A měla jsem fakt jako panickou hrůzu, nemohla jsem spát, protože máte sice nějaký úspory, ale přece jenom bych tady chtěla ještě nějakých pár let být a nechci do těch úspor úplně šahat, takže vlastně chcete jako mít nějaký příjem. Jo, tak jako bylo by nefér říkat, že jak se vyrovnávám s neúspěchem, strachem, prostě mám strach. Akorát bych řekla, že mám jednu dobrou schopnost, že dokážu nahodit jako záložní motor. Jo, že prostě mám nejdřív strach, děsně se bojím, brečím, říkám si, Ježíši Kriste, co budu dělat? A pak si řeknu, OK, tak co se musí stát, abych to mohla změnit? Mm-hmm. A fakt jako začnu jako přemýšlet, a já hodně pracuju, takže si vezmu velký papír, tušku a píšu, kreslím, to je ta hlava, funguje jinak, když píšete tuškou. A většinou jsem to prostě dala, jako je to o tom, si to jako ten strach užít, jo, jako nejde si mu vyhnout.
ale pak si říct, OK, tak teď jsem se bála a teď jdu prostě, a stejně se budete bát, ale nahodit ten záložní motor, to je asi ten způsob, ale jako bojím se a štvou mě neúspěchy stejně jako všechny ostatní a samozřejmě dělám šílený věci, jako je Osho meditace. Ne, mně to přišlo super. Já jsem na Osho meditaci nebyla, ale googlovala jsem odkaz Lucky z Osho meditace a to jen tak zase inspirace z knížky, že fakt to byly pro mě velmi vtipně podané historky. Kdyby jste tam popisovala, že jste zažila nějaký úplně syndrom vyhoření, jsem pochopila. No, já, že vám bylo fakt ouvej a vlastně jste hledala, jak z toho ven. Bylo mi ouvej, to vlastně bylo, jako znáte to, prostě děti nedělají to, co mají, manžel nedělá to, co má, nebo dělá to, co nemá. Jako v práci vás štvou, vyjdete na chodník před barák, je tam někdo s kyselým obličejem. Prostě všechno je jako špatně. A já jsem fakt hledala takový jako záchranný body, který v mém podání jsou kurzy malování, Osho meditace, a nevím, co jsem tam ještě měla, tu kartářku, to teda bylo šílený. Ale to byl dobrý, jako dobrá lekce v cenotvorbě. To je ta paní mi neřekla vůbec nic, ale řekla si o 2000 bez mrknutí oka. Jako, já jsem si říkala, tak takhle se říká, jako o peníze. Ale jenom k té Osho meditaci nebudu popisovat přesně, spočívá to v tom, že fakt hodně křičíte. A ono to dává smysl, jo? Protože ten nahromaděný stres najednou dostanete ven. Asi byste to sami těžko dali, ale jako v tom, v té skupině těch lidí, kde už vám nic jiného nezbývá, když už tam jste, tak je to docela dobrý. Jako fakt to funguje. To by mě ještě zajímalo, kde byli, v jaký budově, protože si umím představit, že když tam přijde 10 lidí, kteří fakt tam hodinu křičejí, tak chudáci sousedí. Bylo to na Vinohradech, v takovým jako podzemním, a myslím si, že měli nějaký jako asi odzvučený stěny. Ale... Takže doma nepraktikovat, pokud... No, doma by to možná, že by třeba zavolal někdo policii nebo... Nebo sociálku. Nebo sociálku, tak. Když se vrátíme zpátky teda k podnikání biznisu. Často hlavně ženy řeší, jak vlastně zkombinovat tu práci, kariéru, biznis při dětech. Mně vlastně se strašně líbí, že vy přiznáváte, že je to prostě složitý. Protože ono to je, jo. A když vlastně jsme často konfrontovaní s obrázkem dokonalé ženy, která má peče buchty, dává to na sítě, dělá super biznis, má 3 děti. Já si vždycky říkám, jak to jako dělá. A mám z toho vlastně pocity až méněcennosti. A vy vlastně vy to nazýváte, že je to prostě složitý, je potřeba to tak přijmout. Myslíte, že pro ty ženy je lepší třeba začít podnikat v malým, z části, nebo třeba při práci začít pomaličku? Co byste radila? No, já myslím, že to závisí na tom, kdo je s váma, kdo je ten váš partner. Jo? Jestliže máte partnera, který je schopen akceptovat to, že nebude to vždycky perfektní, což prostě tak je, tak to je polovina výhry nebo polovina úspěchu. No a pak jediné, co můžu říct, je prostě přijmout fakt, že nebudete perfektní. Že nebudete mít perfektně uklizený skříně, že nebudete mít jako každý večer na stole teplou večeři. Chce se mi říct, já přemýšlím, jak se ta paní jmenuje. Měla paterčata kdysi dávno a její moto, jako ještě před 89., ale vím, že její moto bylo bordel v bytě, šťastné dítě. A já musím tohle potvrdit, protože my jsme měli přátelé velmi dobrý, kteří měli stejně starý děti jako my. Musím říct, že my jsme měli relativně uklizeno, jako relativně podtrhávám. A oni měli doma opravdu relativně neuklizeno, trhávám. A naše děti to tam milovali. A jako, jsou ty maminky, ale ty, podle mě děti to milují, ale ty máme podle mě. No jako tam to bylo v míře takový, která už by pro mě byla, jakože třeba, no to prostě, ale ty děti byly šťastný a jsou dneska jako nesmírně úspěšný ty jejich děti, jo, takže evidentně jako v tom to není. Ale já fakt nemám žádný jako moudro, kromě toho, že prostě to akceptovat. A akceptovat nebo respektive dohodnout se s manželem, s partnerem, že prostě to tak bude a že to je pro něj únosný. My jsme opravdu byli jako dvoukariérní manželství, který a měli jsme teda strašnou výhodu, že jsme měli babičku, což taky každý jako nemá. Ale není to o tom, že budete mít jako prádlo srovnaný do komínků. Jediný, na čem jsme vždycky jako lpěli, je, že jsme s těma dětma
se bavili. Mluvili jsme s nima, sešli jsme se prostě u stolu, když to šlo, a aby měli vždycky pocit, že jako jsou v tom kruhu, že jsou milovaní, a že kolem byl trošku jako binec, no tak jako tak to bylo, no. Ale přesně jak říkáte, co jiného vymyslet, než že to prostě není perfektní? No to je, mně to přijde moc inspirativní, protože přesně ten perfektní obrázek se často prezentuje a tak člověk ví, že to asi úplně není všechno tak růžový, ale je fajn to takhle si poslechnout. A když by někdo byl, beru, že žena chodí třeba do zaměstnání a teďka přemýšlí, třeba i to štve, že jo, nebo už prostě plánuje děti, tak přemýšlí, že by si bokem začala budovat nějaký biznis. Myslíte, že to dává smysl, že často se říká, že není dobrý sedět jedním zadkem na dvou židlích? Co byste radila, když by někdo, protože zase odejít z práce a dodělat biznis, často tam lidi mají finanční ty témata, co byste poradila někomu, kdo by rád začal? Jako pokud někdo chodí do práce a má malé děti a chce vedle toho jako rozjet side business nebo side hustle, nebo jak tomu budeme říkat, tak bych řekla, že fakt zvážit jako reálně svoje možnosti a kapacitu, i mentální kapacitu, protože je to fakt náročný. Neříkám, že to nejde, a jsou ženy, které při mateřský, při více než dvou dětech rozjeli úspěšný biznis, a já před nimi teda hluboce smekám. Ale pokud už jste jako dál, už ty děti nejsou opravdu tak malinký a chodíte do práce a chcete si něco svýho začít, tak si myslím, že právě začít v malým je úžasný, a tak jako zkoušet. Jo, a pak já naopak jako tomuhle hodně fandím, a je vlastně spousta lidí, s kterýma mentoruju, nebo který mentoruju, nebo jejich projekty, které jsou právě v téhletý fázi, protože málo kdo může si říct, OK, tak já si teď začnu něco svýho a příští měsíc odcházím z práce. Musíte za něco žít, složenky nepočkaj. Takže vždycky je to o tom, jakou mám mentální kapacitu, časovou kapacitu, jestli ten rodinný setup tomu odpovídá. A ještě jedna důležitá věc, finance. Osobní finance, jakou mám rezervu případně, kolik do toho můžu dát. To není o tom, že byste museli na začátku investovat 100 000 částky, ale něco málo, jo. Máte tu částku, kterou prostě můžete z toho rodinného rozpočtu vytáhnout a fakt jí na to věnovat. A to bych taky teda se domluvila s tím partnerem. Jo, a i se domluvit o tom, že hele, třeba každou neděli večer prostě potřebuju 4 hodiny se zavřít do obýváku nebo do někam a prostě pracovat na svém projektu, ale domluvit se. A jak byste třeba řešila, protože vy jste taky vlastně budovala biznis, měla jste 2 malé děti, jak jste třeba řešila, když dítě onemocní, to je pro mě vysoká škola time managementu, že takhle musíte okamžitě přeplánovat celý týden, jak jste to řešila? No, my jsme do jednoho roku mý dcery jsme teda babičku ještě neměli. Takže to bylo přesně, jak říkáte. Navíc moje partnerka v biznesu, vlastně spolumajitelka, byla bezdětná, nesmírně schopná Američanka, pro kterou, jako, jak, že máš nemocný dítě? Jako, jo. Takže to byla opravdu vysoká škola time managementu, kdy jsme prostě s manželem, který naštěstí vlastně byl v divadle, takže většinou pracoval, měl představení večer, a takže jsme se nějakým způsobem mohli vystřídat. Občas hlídala kamarádka, ale pak se přiznám, že prostě se přestěhovala babička do Prahy, a bylo to úplně úžasný. Ale chápu, že to je velký luxus. Hmm. Jo, ale do toho roku, na druhou stranu, já jsem dceru dala do jeslí, což pro manželovu rodinu bylo jako nepochopitelný. A prostě ona tam byla šťastná, já jsem byla šťastná, občas byla nemocná. Prostě tak to je život. Jo, ale zase nebudu tady předstírat, že mám nějaký kouzelný návod. Je to prostě strašně těžký. Když by byl, já myslím, že bychom si všichni ho koupili. Ten kouzelný elixír, jak to zvládnout. Vy v té vaší knížce, kterou jsem tady už zmiňovala, tak vy vlastně popisujete 27 let vašich zkušeností. To jsem 27, to jsem nepočítala, to jsem tam vyčetla. A mě by zajímalo, jaká byla nejtvrdší lekce, kterou jste dostala. Opravdu taková ta, jakože dostane člověk knockout. A ve finále potom ta lekce vždycky vám dá hrozně moc, ale ten moment, kdy dostanete ten knockout, tak ten bolí. Co bylo takový nejvíc
To bylo, když jsem chodila na tu Osho meditaci. Jo. No, zneužitím. Já myslím, že na Osho meditaci jste dostala ten knockout, ne? Tak to bylo předtím. Jsem si říkala, to že... Osho meditace byl pokus o nějaký prostě relax a uzdravení se z toho knockoutu. Bylo to zneužití mý důvěry. Já jsem vodnář, který je z podstaty jako takový ten zachránce světa. A bylo to v biznisu a vlastně jsem prostě uvěřila člověku, který ukradl peníze, který ukradl hodně peněz. Bylo to vlastně v rámci nějaké investiční skupiny, která, v rámci které jsme investovali do toho projektu, a on ty peníze ukradl. Z toho plyne, že můžete mít smlouvu 100-stránkovou, můžete mít prostě, pokud na druhé straně někdo, kdo vás chce podvést, tak vás podvede. Protože on nemá takovej ten morální, tu morální záklopku, že jako jednak, že ho budete tahat po soudech, což upřímně řečeno bylo to v době, kdy jako dát někoho k soudu znamenalo jako možná 10 let, ale nebude mít ani problém s tím, že když ho potkáte, takže prostě by se radši propadl do země, což mě se stalo, já jsem ho potkala. On ke mně přišel s napřeženou pravicí, jak se mám. A já se přiznám, že jsem neměla tenkrát jako dostatek ducha přítomnosti, abych mu řekla něco strašného. To mě napadlo, až když jako odešel. Přiznám se, že ruku jsem mu nepodala, ale neřekla jsem mu jako to, co jsem chtěla. Ale tenkrát to bylo, já bych tomu neřekla, že to bylo vyhoření, ale ten pocit, že z vás vlastně někdo udělal jako blbce na základě vaší důvěry, byl hrozný. Nehledě jako k dopadům dalším, jo, ale naštěstí teda jsme měli investory, který jako jednak samozřejmě v každé investiční skupině je prostě nějaká míra rizika, s kterou tam každý jde. Ale pro mě byl taková ta pachuť toho, že někdo, komu jsem fakt jako pomohla a docela jsem do toho jako investovala svoji energii a svůj čas, tak vlastně celou dobu to dělal s tím, že jako to ukradne. Takže to pro mě byl asi ten nejhorší knockout a co jsem si z toho vzala, být méně důvěřivá. Jako, pořád jsem vodnář, ale už se rozmýšlím dvakrát. A když vezmu opačnou stranu spektra, tak co bylo to úplně nejvíc, ten nejlepší úspěch, kdy jste fakt si řekla jo? No, to musím říct, že bylo vlastně potom, co jsem šla na tu volnou nohu, kdy jsem fakt jako tušila jsem, že jako umím něco, co se asi dá nějakým způsobem dála rozvíjet a zpeněžit, ale moment, kdy jsem vlastně začala dělat první jako transakci a kdy bylo jasný, že to půjde, že jako, že budu mít práci, a to není jenom o práci, ale že vlastně to zvládnu jako Margareta, tak to byl teda úžasný pocit, protože to je pocit, že to člověk zvládnul vlastníma silama. To je inspirativní. Máme 16:48, teď koukám. Máte někdo nějaké otázky na Margaretu? Ptejte se. A jestli nemáte, tak já se ještě zeptám to naše vlastně název toho našeho rozhovoru. V čem teda rozjet podnikání, když byste měla vybrat top 5 třeba inspirativních věcí? No, já, jak jsem říkala, věřím opravdu, když se bavíme o malém podnikání, v ten rukodělnej business. Probíhá velký boom online kurzů, který samozřejmě ta kvalita je mnohdy diskutabilní, ale na druhou stranu, nevím, jestli znáte třeba Monster Ants drátování, tak to je přesně příklad Aničky, která prostě rozjela business s drátováním úplně z nuly a dneska je to, troufla bych si říct, mega úspěšný business v rámci toho, že nevyrábí ponorky ani solární panely, ale v tom svém oboru je respektovaná, dělá online kurzy, dneska už dělá i vlastně offline kurzy. Myslím si, že otvírá studio, jestli jsem teď zahlídla na sociálních sítích. Už ho má otevřený dokonce. A je to přesně ten typ toho, že vystihla, že prostě lidi to milujou, má kolem sebe obrovskou komunitu a biznisově je, myslím, jako, že bychom se od ní mohli učit. Takže to je ten lepší, nebo ten úžasný příklad toho, jak se v onlineu dá dělat biznis, online vzdělávání. Určitě vzdělávání, protože celoživotní vzdělávání, který jako pořád je aktuální, tak dneska je jako nejvíc aktuální, protože vidíme, že
to, co umíme dneska, tak za rok musíme umět jako daleko víc a není to jenom umělá inteligence. A pak mě velmi zajímá i creators economy, ekonomika tvůrců, to je membershipy, členství. Pokud máte něco, co opravdu víte, že lidi chtějí, není to jako, že si odevřu nebo udělám si online kurz s takzvaně s horkou vodou, tak, nebo s horkým vzduchem dokonce, tak si myslím, že lidi jsou ochotní zaplatit za kvalitu. Když se podíváte na to, nevím, jestli všichni víte, Creators Economy, asi nejlepší příklad, Čestmír Strakatý, má na Hero Hero svůj podcast, má kolem 8,500 předplatitelů, 5 euro za měsíc, dokážete si to spočítat. Samozřejmě to je jeden z tisíce, ale jsem přesvědčená, že pokud máte něco, co je pro lidi užitečný, tak se to dá skutečně velmi dobře v rámci toho členství nebo vlastně online kurzu, tak se to dá opravdu docela dobře zpeněžit. A samozřejmě potom jsou takový ty obory velký, což je určitě krypto, cyberbezpečnost. Krypto? Cyber security. Jo, tak kybernetická bezpečnost. Kybernetická bezpečnost, ale to samozřejmě se nepohybujeme v živnostenském podnikání, to jsou velký projekty. Ale na druhou stranu já třeba vidím spoustu takových projektů jako aplikace na různé věci, kterými přijdou jako, že jsou to projekty, kdy to jako těm lidem musíte natlačit. Jo, jako pokusy o různý komunitní projekty typu ala Facebook, vymyslíme něco jako nový Facebook. Jako tohle mě moc nebaví, ale jsou to prostě věci, které lidem pomůžou, které jim dají lepší pocit, které jim ušetří čas, který je něco nového naučej a všichni něco víme, umíme, jo? Jako zvlášť, když třeba je člověku víc než 40, tak neznám nikoho, kdo by se za 40 let nic nenaučil. A já tvrdím, že každý umí něco, za co je někdo jiný ochoten zaplatit. A teď je to ta forma, jakou to uděláte. Ale samozřejmě ta online presence, nebo ta online příležitost je obrovská. Jo? A když prostě najdete něco, co rezonuje, a kdybyste měli 1000 lidí v té komunitě, který prostě se upíšou k vám do toho členství nebo do vaší skupiny, tak samozřejmě je to obrovská výhoda. Akorát u toho je potřeba si uvědomit, že ta rozjezdová dráha je poměrně dlouhá, protože zákonitost tohohle je, že dávat a pak teprve prodávat. Jo? Nemůžete si otevřít online jako to a říct, OK, tak teď jsem tady a začněte kupovat. Je to prostě, ty lidi musí uvěřit, že fakt něco umíte a že jste vy ten, kdo jim sedne. Ostatně mě napadá Broňa Sobotka. Já myslím, že Broňu zná a miluje většina lidí. Tak nadšený, já myslím, že on přesně měl tu trajektorii asi taky přesně, dlouho, protože přesně. Na YouTube měl hrozně moc videí, který vlastně měl zdarma. On vlastně i dneska dává hodně obsahu zadarmo. Jestli se chcete podívat i na někoho, kdo je v tomhle docela dobrý příklad v zahraničí, tak třeba Amy Porterfield, která má taky úžasný podcast, kde dává opravdu až někdy překvapivě hodnotný obsah zadarmo. Ale na druhou stranu jsou i lidi, kteří opravdu prodávají horký vzduch. Jo? A někdy si říkáte jako vážně. Jo? Ale na druhou stranu, pokud tím to funguje, tak je evidentně, že našli jako komunitu, která je ochotná za to zaplatit. A nebo mě napadá, to je ta nemilosrdná ruka trhu, která vlastně toho člověka poměrně rychle dostane ven, protože mu to asi nebudou ochotný ty lidi taky dlouho platit. Určitě, jako ještě mě napadá jedna věc, která je taky jako taková diskutabilní. Když se podíváte na firmy, jako je Hedepi nebo Solmio, tak to jsou vlastně online psychoterapie. A je evidentní, že prostě lidi potřebují, že prostě je problém. Samozřejmě díky tomu, v jaký době žijem. Ale na druhou stranu tady je potřeba jako velký opatrnosti, protože je spousta takových těch rychlokvašných jako psychoterapeutů a koučů. Ale na druhou stranu lidi si chtějí povídat a třeba taková věc, jako je aktivní naslouchání, je dneska jako strašně ceněná věc, protože jako možnost se někomu takzvaně vypovídat.
jo, což neříkám, že to je nějaký extra velký biznis, ale může to být jako nějaká jedna noha toho, co vlastně někdo dělá. Jo, mě teďka napadlo, nevím, jestli úplně vhodný příklad, ale četla jsem nedávno, nebo před nějakou dobou, s ženou, která se zabývala poskytováním sexuálních služeb, že vlastně hrozně moc klientů mužů, který k ní chodí, je vlastně si ti popovídat a jenom chtějí, aby je poslouchala. Manželka mi nerozumí. Takže ona ani nemusela jako přistoupit fakticky k výkonu těch služeb, ale vlastně tam měla formou nějaký taky psychoterapie a velmi mě to zaujalo, že vlastně vysoký procento těch pánských klientů opravdu jim šlo jenom o to, aby někdo poslouchal. Jo, jo, jo. Já teda musím říct, že končíme úžasným doporučením, do čem podnikal. Ale to bylo to naslouchání, ne? Ty služby, jo? Aby jsme nezanechali nesprávný vzkaz. Nicméně naprosto souhlasím a musím říct, že vlastně já v rámci toho mentoringu, kdy fakt jako lidi můžou přijít třeba na hodinu a třeba chtějí začít biznis a chtějí si o tom popovídat, tak mě překvapuje, kolik lidí si přijde takzvaně pokecat. Jo? Mm. A já vždycky říkám, a i dopředu říkám, hele, připravte si jako s čím chcete odejít, jako co konkrétního a jsou to vaše peníze. Ale jsou lidi, kteří přijdou a říkají, hele, to je díky, já jsem si fakt jako, to, a já říkám, tak jestli jako vám to není líto těch peněz, tak mě to nevadí, jako já si s váma popovídám, ale jako moje pragmatické založení, jako vždycky se snažím z nich vydolovat na začátku, co teda, o čem je řeč. Nicméně napadá mě ještě nakonec jedna, a já celou tu dobu přemýšlím, jak se jmenuje, napsala knížku Lean In, vedla Yahoo. Ano. Jo, Sheryl, Susan Sandberg. Sheryl Sandberg. Jak jste mluvila o tom, že vlastně kolikrát koukáme na ženy, které prostě to všechno zvládají a jsou úžasné, říkáme si, jak je to možný. Ona napsala tuhle tu knížku Lean In, byl kolem toho velký buzz. A vlastně taky jako prezentovala, jak to všechno zvládá, jak ty děti. Ona teda měla pak docela hrozný vlastně zemřelý manžel, ale tohle bylo předtím. A pak ale z toho vyplynulo, že každý ráno jí vyzvedává helikoptéra doma a dopraví do práce jako na heliport nahoře, nevím, jestli byla ještě v Yahoo nebo ve Facebooku. A tak jsem si říkala, tak to já bych taky dala jako s helikoptérou. Jako jak je strašně triky jako se srovnávat. Mm. Jo, protože neznáme to zatím. Vždycky jako ten příběh na té titulce vypadá úžasně, ale jako zatím je to mnohdy velmi jinak. Tak snad jsme podpořili tady všechny ženy, ať už mají děti, nebo zatím ještě ne, že a se to dá vlastně i s tím, ale je důležitý teda opravdu si nastavit tu laťku někde jinde, než úplně na maximum. Jo, a nebejt prostě, být spokojený tak, jak to je, jak moje síly a energie stačí. A ono bude líp, jako když je vám jako potom těch 50 plus to děti jako odejdou, máte čas, máte luxus času, je to úžasný. To zní jako sen. No je to paráda. Jako bolí vás třeba záda nebo koleno nebo jako něco, ale máte čas, jako můžete se věnovat sami sobě. Hmm, to je krásný závěr, já vám hrozně moc děkuju. Já máme děkuju taky. Konec našeho rozhovoru a tak doufám, že jste si to užili, stejně jako jsem si to moc užila já s vámi. Děkuju moc a mějte se krásný víkend.